Dobré ráno, zdraví vás Honza a vyrážíme s juniorem do školky. I přes pozdější start. Veď, ve 3/4 si mě zbudil. Se nám daří, že budeme ve školce na čas. Hezky 7:30. Jdeme. Pohyb, Honzine. Ruku. Po ránu zase namrzlo. Fuj. Ale. Ale úžasný východ slunce zase. Pojď, Honze. Zase zmrzlý, tohle si člověk nepřeje. Ale tak co, poškrábeme. Dnešní video nebude moc koukací. Bude tam převážnou část tvořit cesta do práce a z práce. Jelikož jsem za prvý chtěl, abyste viděli, jak daleko musí někteří z nás dojíždět. A za druhý jsem vám chtěl něco povědět. Ty pracovní dny jsou na tvoření jakýkoliv obsahu, pokud je člověk zaměstnanec, poměrně obtížný. Nápadů moc není. A kromě cesty do zaměstnání, pobytu tam, cesty ze zaměstnání, večer sezení u televize, toho člověk už za ten den moc nestíhá. Sezení u televize s rodinou samozřejmě. No a poté, co uložím juniora, já nebo žena, tak se právě pouštím tady do toho. Například nedělní a pondělní video, když jsem stříhal, tak jsem nad tím stříhem strávil skoro 3 hodiny. A to tomu moc nedávám. Stříhám to v iMovie a už jsem se hodně naučil od začátku. Myslím si, že na těch samotných videích je vidět progres nějaký. Za chvíli už tam budem, a tak se odmlčím a ozvu se zase při zpáteční cestě. Po 8,5 hodinách se dám opět do auta a vyrážím zpátky na druhý konec Prahy. Takhle, když to jede a nejsou žádný kolem, tak je to super. Člověk je za 30 minut zpátky. Ale takový dny nejsou všechny. Jsou horší dny, i když z pohledu jízdy jsou výrazně zajímavější. Určitě někdy uvidíte sestřih, i když jedu zadem, i když to různě objíždím, projíždím skrz Prahu a další. Ještě k tomu střihu videa. Samotný prostřih materiálu mi trvá kolem hodiny až 2. Následně musím dodělat titulky, prostříhat zvuk. To je tak na půl hodinky.
po případě dodabovat věci, které jsou třeba, to je teď třeba 10 minut, a následně vybrat podkladovou hudbu a nějak rozmějí do videa umístit další přibližně půl hodiny. 3,5 hodiny úplně v klidu člověk s videem stráví. A to je všechno. Blížíme se do cíle. Zase někdy se určitě ozvu, možná už zítra. A poprosím vás takhle na konci, pokud se vám videa líbí, pokud se vám tohle video líbilo, chtěli byste vidět další, prosím, potvrďte odběr a dejte nám like. Nás to potěší a do budoucna nám to možná i pomůže. Tak krásný večer a dobrou noc. Honzine, tady loupe vajíčka. Ano. A nejí je u toho. Ano, co pak? Tak. Nám.